A uvidíte u další části, jsme na hru Disintery, hurá do práce. A v dnešní části už bude mít naše malá Sarah narozeniny, ano. Je to tak, bude už dítě, ano. Jsem chtěla říct batole, tady to v tomto světě neexistuje. Ano, takže bude teda dítě, bude teda jak holčičky chodit do školy, budou dělat úkoly samozřejmě, jak to je normálně. A já bych pak třeba za dvě části, nebo já nevím kdy, bych udělala oslavu tady holkám, že by byly už teenagerky, třeba by se našli nějakého kluka, nebo ještě nevím, jestli by se našli nějakého kluka, nevím, vážně ne. A no, asi pak by vyrostly, no. Ale hlavně tady dneska vyroste naše malá Sarah. Takže určitě jí udělá Cheryl dortíček, uděje ho, až dojíš teda tu zmrzinu, tak mohla bys udělat, no tak obdivuji noviny, majitek, no. Takže uvaříme gurmánské toto. No, tady moc teda nemáme, ale tady mám nějaký ovocný koláč pro gurmány. Nevím, jestli by to, no ale vlastně ona vlastně nemůže, že jo, mít dort, takže co tady plácám. Takže počkat, jo, ona vlastně jde obdivovat tuto, no tak jo, víš, jo, počkat, prosím, má podivné světlo, ne, počkat, ne, to jsou ufoni, že jo, prosím, Galaxy si, nemůžeš tu nějak zrušit, ne, jestli bude těhotná, tak já se úplně zblázním, jo, nejdej ju resetovat, reset sim Emily Cross. Jo, super. Uf. Že jo, to byli mimozemšťani, že jo? Takže já jsem se bála, že by byla zase těhotná, tyjo. To měli ti mimozemšťani myslet dřív, než otěhotněla. Teda, že bychom měli dalšího potomka, to bych už asi nevím, co. Měli bychom tady spoustu smíku a to bych vážně už to nedala. No, ale mě by to zajímalo, jo, co se stane, ale já se bojím, že by ho vážně jako nechali otěhotnět a přišla by s břichem. Bohužel, nevím, já bych se prostě bála, co to je. Já už nic nebudu, oběž prosím tě za malou holčičkou. Omlouvám se, jestli jste byli zvědaví, no, ale já jsem byla právě taky zvědavá, ale bojím se toho, že bychom měli další přírůstek do rodiny. A právě před dvouma částima už právě Emily měla porod, jo. Takže nakrmit z lahve, přebalit, mazlit se, mluvit. Aha. Ale kdyby taky kluka, jakože šel za tím, třeba kdyby šel George za tím světlem, tak by asi taky možná otěhotněl. Si myslím, že jo, ať je to kluk nebo holka, stejně otěhotňují všichni. Oh, se úplně bojím o Emily. Co by se dál stalo? No, se úplně bojím. Ale radši jsem to nechtěla riskovat právě. Mít narození, ne. Hlopí obličeje uději zavrkat. Poskakovat. Tak teď ju nechat, už spinka. Aby spát. Tak já už radši budím tady nikoho. Počkat, jo, ty už jsi to. Běž jí, prosím tě, tuto špinovou plenu vyměnit. A tam tady nebrečí. A nějakou pomaze ještě, třeba jí dej lahev. Ještě. A tam hlad. Mazlit, mluvit, pohoupat, poskakovat. A půjdeš dolů na záchod. Půjdeš. Na vysprchovat se samozřejmě. A jo, nic nemám, že jo. Tak by si mohl dát aspoň zmrzinu, na misku se vezmi.
Ty nám taky stáváš. Oni přišli k tobě ti přátelé, že jo? Škoda, že nemůžeš s nima něco udělat právě. No jo, no. No, co tady zase tak klikám, že jo? Vezme si třeba kornout. Kdo nám ještě může stávat? Ty ne, holčičky jo. A ty taky. A ty potřebuješ kriticky na záchod. Víš? Když na záchod by se osprchovat. A vezmi si taky kornout. Přiveď se. Půjdeš na druhý záchod. Nevím, jestli se tam neskřížíte tady s Georgem. Nepotkáte se tam s ním. Společně. Vem si, že jsi tam... Tak běž zatím to. Si dá ten kornout, nebo misku. A pak až půjdeš. Jo, a mohla by se zdívat na televizi třeba. Oh! A ti nezamezne mozek. Až pak půjdeš se osprchovat a půjdeš na záchod. Tak, vy se sprchujete, holčičky. A ty bys mohl to tady uklidit, tak to umí, prosím tě. A pak půjde se semka dívat. Na aktuální stanici. Kdo by mohl tak stávat už, jo. Malá Sára už spí. Tak vezmi si taky kornout. Budeš se dívat tady na televizi a budeš se tady třeba se svým miláčkem povídat. Ty bys mohla asi už taky stávat, stávej, prosím tě. A uděláš nějakou snídani, nebo oběd. Co? A jo, já už jsem se lekla úplně. Já už asi jsem nemocná. Já už jsem se lekla, že je vážně těhotná, že... Ale... jsem se lekla úplně. Z toho mimozemštěna, že už jako... I když jsem mu resetovala, tak se to stejně udělalo. Dobrý. Jsem se úplně lekla. Je to tady nějaký přesvícený, protože ona nějak ta televize je to? No tak ono je silný to světlo, že jo, samozřejmě. Že bych tady dala nějaký jakože stojací tady světlo. Že já to asi prodám. A dám sem asi nějaké to stojací. Nevím, jak to sem dám. No, třeba semka toto. To se snad sem vejde. Ano, vejde se sem. Jo, to je lepší už. Není to tak přesvícený. Tak, Cheryl. Přiveď se, prosím tě. Do třetího, ano. Třetího, půjdeš na záchod, půjdeš se osprchovat. A teda nám něco navaříš, takže podávat snídaní. Třeba, no, co bysme... Dezert z ovoce a jogurtu, nebo ne, něco sladkého, ne. Něco zdravého uděláme, takže uděláme. A to znamená, že uděláme zahradní salát a 8 porcí. Co se stalo? No fuj, tohle je vážně, a jo, no, prosím tě. Jsi takový cítě normálně, když se prosím tě aspoň vytřít. Všude, kde se to dá. Ale už je takové hnusné počasí, že už jako... Už to se právě chýlí k tomu podzimu. Já spíš mám ráda teda to léto. To je krásné, pořád sluníčko. I když toto léto bylo to takový extrémní, to teplo. Bylo takové hodně exotické. To už mohlo být 50 stupňů normálně. Nahradíme to. No to ne, spíš ne 50. To by bylo otřesný teda. Když prosímte si sednout a... Počkat, ono si ti toto. Jsem právě chtěla, aby se nám něco uvařila, že jo? Ten zahradní salát. Prosím. Půjde nám to uvařit? 18 minut si to zkazí. Jeda. A už nám někdo brečí. Tak já to prodám. Tak, ty se tady ještě vysprchuješ a půjde semka. Pojď. Pojď rychle. Tak už nám tady letí.
Jako střela? Teď zatím mi vyměň to. Zatím se tady to upřímu komplement. Zbyl se na školu. To zase den. Co tam bylo něco s tím mimozemšťanem? Probírat sílu mysli. Jo, tak jo, no klidně. No 800, jo, no tak ona je úplně dobrá. Tak dáme jí lahev. Budeme se s ním mazlit zase, mluvit, houpat, poskakovat. A všechno možné kolem toho. Ty povídáte. A ty to... Jo, ty to jíš teda. Uklidíš to. A podíváme se, co ti zase přibylo. S tou zmrzlinou. Mentální zad a teďka nám chuť přírody, plody lesa a pekanová zbacina. Zkusíme třeba chuť přírody, tu zelenou, ta vypadá zajímavě. Nebo ty plody lesa taky vypadají úplně úžasně, vypadají. No, máte úkol, holky? Udělat domácí úkol. Tak budeme dělat domácí úkol. Tak už si nepovídej. Tak. Určitě kompliment. Určitě kompliment, no, zeptat se, jak se má. Nechotit. Probírat učební techniky. Pochádat oblečení. Škoda, že se nemůže zeptat, co to tam bylo večer. No. A oni tady dělají šikovné holčičky. A ty tady ještě seš u té naší malé Sáry. No tak co bys tak mohl dělat? Mohli bychom se pak teda tady s Cheryl až udělat zmrzlinu. Tak by mohla se postavit u zahradu. To bylo včera zelené světýlko. Zase neobjeví. Tak všechno sklidíme. Zalijeme, odplevelíme. Emily by už měla chystat do práce, kde na ní porodičské dovolené čekají. Další si teď vzít nemůže. No. Já počkala, ale jdeš za 23 hodin. Takže s kým jsme tak šli? Dneska půjdeme asi, dneska teda uslovíme ty narosky. Tady naši Sáry. A ještě. Půjdeme určitě do obchodu, já bych chtěla tam koupit taky zmrzlinu na obchodě. A tam bychom zkusili, jestli se dá prodávat zmrzlina. To mě vážně zajímalo. Nevím, jestli to půjde, ale tak za zkoušku nic nedám. Tak, dokončený úkol, dokončený. Tak holky, mohli byste si ještě udělat tady práci navíc, jo, paní učitelka, nebo vám tam něco, to, že jste dobré, pilné studentky. A že by bylo lepší, kdybyste ještě si dělali ty práce navíc. To vám nic neudělalo. Tak, stop a budeš se osprchovat a budeš trénovat tady přípravu drinků. Ty, potřebuješ na záchod, takže budeš semka, vyprem to tady a můžeš nějak jako tady jogovat, nebo jako běhat. Jo, ty jsi tady pořád nahoře, že? No, ty bys mohl tady něco hrát třeba na počítači, nebo nevím co. Charisma. Darovat. Zažit účet na sociální síti. Hrát tady tak třeba Blickblock hry. Tak my se tady staráme o zahrádku. A teďka ty budeš nám aspoň třikrát běhat, se nám tady proběhneš. Tak, ty už to skoro budeš mít. Ještě budeme potřebovat šlechtit něco. Takže šlechtit. No. Co dá šlechtit, že jo? Hello? Tak šlechtit. Jo, dosažena druhá úroveň psychický dovedností. Má to na stejno. Šlechtit. Jasně. Jefana? Jasně, pojď sem. A šlechtit? Najednou to jde. Tak, tady ne. Jenom tady tři rostlinky. Teď. Dokončená práce navíc. Tak, mohli byste si mezi sebou povídat. Dodat se, jak se má.
chlubit se známkami. Jen tak blbnout. Ti pro zasvěcená. Je mi tak kreslila postavičku. Takže vyprodáme všechny věci, které máme v tom. Samozřejmě máme tam i tu zmrzlinu, podíváme se na ní hned. Tak. O, vypadá zajímavě. Topping. Čokoláda pleva. A zdobení třeba lístky máty. Tak, mezi tím, no, já bych asi nejdřív udělala ty narosky, takže půjdeme nahoru. Poté to vidíte. A tady jsou třeba všichni, no. To je jedno, to nezáleží na tom, ale tak aspoň rodiče by mohli. Tak, přestaň. Jdi sem. A se pak lekne ta sáje. Tak, už jde maminka. Tak. Takže, mít narozeniny. Sára Kros se stává dítětem. Tak, Sára vyrostla. Dětství. Čeká vás bezbřehá kreativita, porušování pravidel a vztekání. Pojďte to pořádně roztočit. No. Geniální dítě. Jo, tak jo, klidně, ať je chytrá, no. A třeba geniální, no. Třeba. Snad tady nemá nikdo stejnou tu. Jo, každý má stejný. Stejnou to. A vlastnost. Milé přírodu. Tvořivá, jasně, tak neopakuje se to. Jo, no tak je krásná, že jo? Jak všechny tady. Ale oni jsou strašně zvláštní, ty se mi strašně moc líbí, jo? No, určitě jí koupíme i novou postýlku, protože přece jenom tady v tomto nemůže být, jak by se tam lezla. Tak, no. Teď asi koupíme tu postýlku. No, spíš, tady ty dětský se mi moc to líbí. To spíš potřebuje se tady koupit nějaký tyto. Já bych asi možná dala tu samou. Tak, ona je v podstatě, no už teď ne. No, jestli tady... Jo, dobrý. Tak to může být. Jo, to je super. Tak, takže... Jo. Tak to může být. No, tady má i ten experimentovat, tak víš experimentovat. Ty, půjdeš tady třeba hrát... s hračkama. Tak budeš tady třeba ne vložit do inventáře. Otevřít. Hrát si. A ty budeš tady třeba nějak objemout blafoun, hrát si a hrát si. Tady dospělí se tady sebili všichni. No, běž se osprchovat, běž si dát zahradní salát. Ty půjdeš na záchod, čůrat jako šampion a budeš dále pokračovat v přípravě. Přípravě toho drinku, nebo trénování těch drinků. Ty. Já jsem mohl třeba, nevím, tak se s někým tady psát. Povídat si. Třeba tady Frankem. A ty. Máš taky blbou zábavu. Takže, ale my s tebou půjdeme samozřejmě. Do. Jo, ale mohli bychom taky změnit samozřejmě to vzhled, ať to máme za sebou. A to mám skaku. Ty zatím běž tady před dům. Tak. Tak, teď já přestaň už toto. Aby si změnil vzhled. Nemá nikdo tady za celo? Asi ne, nikdo nemá tady. Dole, až dole. Tak. A je to si než šiu přivleču zatím. Tak už je oblečená a tady má každodenní. Tak každodenní. Formální. Sportovní. A tady je to, ale tak to je jedno. Že to je překrývá. Na spaní.
tak čmelák, na večírek a do vody. A tak a to je celý oblečení, tak já odkliknu hotovo. Tak konečně jsem už přivlékla tady naší Sáru a teďka už půjdeme konečně ze Cheryl do toho jejího obchůdku, takže budeme cestovat. A já to si než tam budem zatím. Tak už jsme v našim Rose Bakery a teďka určitě sem koupíme ten zmrzlinovač do naší kuchyňky a vyzkoušíme, jestli se dá prodávat zmrzlina. To mě vážně zajímalo, jak jsem říkala už dneska, ne, v dnešní části samozřejmě. Tak, režim stavby. Tak, teďka se podíváme teda na ty spotřebiče. Třeba semka to umístíme. A nebo možná sem. No. Jo, mohlo by to tady být tak. Tak, teď pod semka, prosím. Cheryl. Tak už jde. Cupitá po schodech. A obdivovat nový majetek teda. Jde ještě něco obdivovat? Přidat zásobu do chucovadla, tak jo, můžeš. Tak už je to. No a jo, vlastně semka. Připravit zmrzlinu. Zkusíme třeba... Jakou specialitu. Modrý měsíc, ta je zajímavá. Tak chutná. Tak už to máš, ano, super. Tak, teďka si to vyděláme. Teďka vybereme zdobení. No, nejdřív topping. Topping, jo. Třeba ořechy. A zdobení. Třeba květiny na ozdobu. A asi... Nevím, jak to teda udělat. To asi nemůže takhle s tou miskou, ale zkus vzít si kornout. Ale já ti to odkliknu, aby se nesnědla. Odlož, jo. Jo, super, jde to. Takže si takhle vezmi kornouty. Bude to složitější, ale tak... Podlož to, prosím. Tak, super, děkuji. Stačí, budou 4 jenom stačit. Tak, teď si to dám, nebo zatím to ještě dáme do ledničky. Aby se nám to neskazilo. A ještě něco uděláme třeba. Nebo podíváme, co ještě máme. Máme tam spoustu dobrot, jo. Tak to asi, já to si než to zatím tam vyskládám, zatím. Tak jsem zpět a už jsem tady naskládala všechny věci, které jsou k prodeji. Tak, teďka ještě můžeme udělat toto, že zaplatíme reklamu. Třeba krátkodobou reklamní kampaň v televizi, tak už zaplať. A otevřeme obchod už. Ano, už je spuštěna. A ty bys mohla si zatím sem sednout. Pojď. Máš blbou zábavu strašně. To by nevypadalo dobře. Tak si hrej hry Blick Block. Dokud nepřijdou ostatní. Jo, a ještě jsem pořídila tady tablet. A už jde zaměstnankyně. Nina Kalientová. Ještě zákazníci tady ještě nejdou, ale to nevadí. Aspoň má čas si tady zlepšit zábavu. Oh. Aspoň na zelenou. Proč jí to tak... To?
Probíde nákupní zvyky. Pojď na otázky. Oh, Bronki? DZ Bobna. Ah, Frika Janae. Jeff and I'll be Banahu. Banar Pelka. Snad se na finanční možnosti. Sigluna. Boyo. Wolverjob? Warba. A jí dáme pracovní úkol a to odpovědět otázky. Warba. Gelna Blash. Rafa. Bool. Na note alternativy. Chris Larkin. Shemu. Laimana Jasapa. Girga Zenz. Hishanoi. Jeruk? Wengel Fruch Dukes. Dag. Ernoy? Bambu! Wabarani Bayumi! Ushab! Hibu on a mop! Skilla Volba! Axawa! Skiba Glosh! Super! Waboos! Pozdravíme zákazníka! Ha! Dag dag! Lamina Galpa, what's he? Pojďte teda na Markova to zboží. Shishay! Sabavia Vor! Jao! Hamza Zifka! Kawona Beanie! Morna! Dokken Gelm! Baroach! Yo! Smokebiff! Yadabu! Elite! No Eiffelies! Už fakt potřebujeme to rychlejší markování. To by bylo super. Hello, yeah! Chimera Jabin Slothy! No Quimbo! Jabin! Tak si ho asi už pořídíme. Rychlejší markování, ale to ještě malé. To ještě existuje pak úplně rychlejší markování za 1000, ale tak zatím si koupíme toto. Ano. The Samba. Nukum stay. Pojď na otázky. Utoce na finanční možnosti. Utoce na finanční možnosti. If Yoba, Nush Yoba, Pimbo Shapula, Yanala, Dishal, Wobrachok, Warba, Sklavlbam, Gedna, Kubepa, Lorraine Penor. Měl by jít aspoň na záchod. Koblížky. Takže pojď na záchod. Ská volba. A už tady jsou dva lidi. Nahara? Ispa, Mohanya! So, Ibar! Volbe! Ispa! Buddy! Tibonahu's snaze! Dad, pompin' it! You're not gonna do it! Rychle! Buncha! Benorpabi! I'm a bad man! Dag dag. Oh god. Warba. Oh shit. Double horn. Samba. Gona. Pope. Gahifa. Librona. Shilane Jazel. Co nic nedělá tady? Sanjiba Kuru. Oh, Joy Bancha. Plus. Joy. Shoba. Oh. Malin! Dag! Joyna!
Dag dag. I Kim Paniba Spoy. Nespadla lavička. Zařem toto obchod. Tak a já bych tuto část ukončila. Budu ráda, když dáte like, odběr a hodně se mě, ahoj.